Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a nep, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes se ještě jednou vrátím k volbám do Evropského parlamentu, pak vám nabídnu takové ekonomické okénko a jak si vede Česká republika. Představím vám podání k ústavnímu soudu, který jsme poslali minulý týden ohledně penzijního připojištění. Dále budu hovořit o mýtu a o důsledcích politické hyperkorektnosti ve Spojených státech. A na konci klasické rubriky Dvojí metr a zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Jdeme na to. A jako obvykle začnu tím, že představím řády dvojího metru, bronzový, stříbrný a zlatý. A už se blíží ta doba, kdy budete moci hlasovat, protože jsme si, já jsem už mile řekl, že bychom to udělali během letních prázdnin, kde je okurka. Takže my si užijeme společně dvojí metr i v létě. Tak, no a nyní k aktualitám z minulého týdne. Ještě jednou se vrátím k superdebatě, jak jsem vám tady popsal, kde Česká televize podle mě nefér pozvala tři zástupce ze spolu, tři předsedy parlamentních stran, ale nevím proč ve volbách do Evropského parlamentu. No a tady k tomu mám dva články. První, který popisuje tu neférovost, že opravdu oni pozvali místo lídrů kandidátky předsedy stran, které jsou v poslanecké sněmovně. Z nichž tedy ani jeden ve volbách do Evropského parlamentu nekandidoval. Tak, ta kritika směřuje ze všech stran, přečtěte si ten článek, to je první, druhý vyšel na ECHU 24, totéž. Tu celou věc bude řešit Rada České televize, předpokládám, že i Velká rada, Rada pro televizní vysílání těch stížností je tam spousta, já se ani nedivím, a jsem teda zvědav, jak se to, jak, co to vyústí, Protože oni se blíží volby krajské a senátní a tam se to vlastně bude znovu opakovat. To znamená, že kandiduje, no a co bude ještě horší, že až budou volby do poslanecké sněmovny v roce 2025, příští rok, tak jestli tam bude skutečně kandidovat spolu a budou na jedné kandidáce, jako teďka do Evropského parlamentu, tak by je měl zastupovat v televizi a v těch debatách jeden, jo, líder, nebo druhý, máte kandidáce a tak dále, a ne tři. Takže ono, ono, to vlastně je takové nadčasové a bude to pokračovat. Druhý návrat k těm volbám, kdy pěti koaliční politici rozjeli kampaň, že kolegyně moje Dostálová pouhý den po volbách údajně otočila o 180 stupňů, pokud jde o Green Deal. To je tady tenhle ten Print Screen. Brouci místo Masa byla jedna cáska. Green Deal, zrušit nechceme. Říká Dostálová. Takže Klára dostálová. Ale e, toto říkala i před volbami. A to vám za chvilku dokážu. Ale než se do toho pustíme, tak takový příklad toho, kdo si vlastně do Kláry dostálové kopnul. Markéta Pekarová Adamová předsedkyně top 09 a sněmovny. To byla jenom taková nacázka. Tohle je už takové klasické populistické povolební vystřízlivění, které nemůže překvapit. Ukazuje se, že navzdory rozdílu jednoho mandátu je koalice spolu jedinou hrází, která nás před populismem i nadále chrání. Proto si vaší podpory vážím. A teď jsou tam print právě tohle z toho článku a e, předchozího nějakého textu. Ano, je stále liberální, říká dostálová zelené šílenství, je podle ní potřeba zastavit. A teď se podívejte vlastně, jaká je to demagogie. Protože já jsem si tady našel a pro vás připravil print screeny článků, které vyšly před volbami a které jasně ukazují, že i před volbami Klára Dostalová říkala, že ne, že chce zrušit Green Deal, ale že ho chce celý změnit. Podívejte se. Na novinkách anketa. Green Deal opravme. Zní z vládních stran i ano. Zrušit ho chce jenom konečná a mach. Takže opravme. Druhý, tady CNN Prima News, Dostálová proti SPD. Nemůžeme slíbit, že Green Deal zrušíme lusknutím prstu. To je nereálné. 10. květen 2024 před volbami. To znamená, žádný populismus před volbami i po volbách říká to samé. Říká to samé. Konec konců, tady pro vás mám i vlastně výpisek z našeho programu. Bot 3, revidujeme Green Deal. Revidujeme Green Deal, ne rušíme. Green Deal přestal být reálný. Je neproveditelný, nedává smysl ekonomicky, není ani spravedlivý a nepomůže ani lidem, ani klimatu. Budeme usilovat o přepracování Green Dealu tak, aby se, dal, aby se dál snižovaly škodlivé emise, aniž by docházelo poškození naší ekonomiky, naší energetiky ke ztrátě pracovních míst a propadu životní úrovně našich občanů. Nikdo nepopírá, že dochází ke změně klimatu, ale receptem musí být adaptace, tedy přizpůsobení se změnám klimatu, které můžeme maximálně zpomalit, nikoli zastavit. Takže my jsme to nikdy neříkali. No ale s tím se prostě roztrh pytel. Jo? Takže na aktuálně CZ on, Klára Dostalava udělala rozhovor, tak byl takový titulek a ty to všichni používali, jako, že před volbami jsme chtěli zrušit Green Deal, po volbách už z toho jakoby cukáme. Tak teď jsem vám ukázal, že ne, jednak v programu, jednak v těch mediálních výstupech. Jinými slovy, krásný příklad toho, že se šířila dezinformace toho, co říkala Klára Dostálová, co jsme my prezentovali. A já se ptám, kde jsou ti faktčekři, kde jsou ty honiči těch dezinformací? No nikde, tohle jsme to nechali na těch sítích normálně běžet. Přitom našel jsem si, když jsem vám tady dal příklad Markety Pekarové, Markéta Pekarová Adamová, dezinformace a jejich šiřitele představují velmi nebezpečnou vnitřní hrozbu. Říkla, řekla před dvěma lety, obecně se k dezinformacím vyjadřuje kde kdo, najednou to nevadí. Třetí návrat k eurovoblám bych nazval soutěž o nejskromnějšího europoslance. Myslel jsem, že favorit, nebo favoritka je jenom jedna a nakonec vidíte, mám tady dva kousky, abych tak řekl. Tomáš Dechovský. Říkalo se, že zisk preferenčních hlasů Zuzany Rojtové v KDU ve volbách do Evropského parlamentu asi nikdo nepřekoná. O to víc si vážím důvěry voličů, kteří mi svůj hlas dali. A pak je tam graf toho, že Tomáš Dechovský získal v roce 2024 66, 948 preferenčních hlasů a pod tím Zuzana Rojtová 52, 503, Zuzana Rojtová 52, 166 a tak dále a tak dále. No, e Tomáš Dechovský, jak si zapomněl, že předtím Zuzana Rojtová kandidovala za KDU, která kandidovala sama. Zatímco teďka Tomáš Dechovský kandidoval na kandidáce spolu. Ono je fakt rozdíl kandidovat za KDU, která třeba získala 7, 8, nevím, 6, 10 procent, anebo za spolu, kde oni získali 22 procent. Tak je to první nefer. Ten druhý je, že to musíte taky dát v nějakém kontextu k volební účasti. To jsem vám říkal minule. Letošní volební účast byla nejvyšší v historii, dokonce dvakrát větší než v roce 2014. Takže proto soutěž o skromnost, tady je to moc skromné, i vůči vlastní kolegyně Zuzaně Rojtové nepřijde. Druhý adept na tento titul je Danuše Nerudová. Titulek mne by stan byl na hraně zvolení. Nechápe kritiku Nerudová. Takže Danuše Nerudová si myslí, že kdyby ona nekandidovala, tak by se tam pravděpodobně ani nedostal. Dokonce ona někde řekla, že získala více hlasů v poměru k tomu, k tomu počtu hlasů pro ten celek, na prostan, než Klára dostálová. Ano, to je, to je možné, ale absolutně dostala nejvíce Klára Dostálová. Kdybychom to přepočetli na ten poměr, na poměr hlasů pro kandidáta, ve vztahu k pro ten subjekt tak suverénně na prvním místě Filip Turek, který měl asi 50%. A tam by Danoše Nerudová propadla dokonce i za takové kandidáty, jako je třeba Jindřich Reichl a, a podobně. Takže tu její statistiku já moc nechápu, ale když už jsme u té skromnosti, tak tady se mám udělat takovou infografiku, kde připomínám její i předchozí výroky. Takže si myslím, že asi překoná i Tomáše Zdechovského Tady. Nerudová. Po volbách jsem byla výraznou osobností. Oslovila mě řada politických stran. Tady. Nerudová. Dvojtečka. Mým největším handicapem je, že jsem mladá a pohledná. Babiš má ze mě strach. Tady. Byla jsem nejlepší, kasala se Nerudová během testu ohledně bezpečnostních otázek, ovšem podle všeho použila tahák a tak dále a tak dále. Takže bychom měli za sebou tuto Soutěž o nejskromnějšího europoslance. Uvidíme, kdo se ještě přihlásí v dalších týdnech. Poslední věc ekonomické okénko, jak jsem sliboval. Nejprve pro vás mám dva aktuální grafy. První: kolik platíme za energie, kde vidíte ten graf a ten první červený sloupec to jsme my, Česká republika. Takže opět platíme nejvíc za energie v Evropě. Bavíme se o datech za květen. Roku 2024. Podívejte se, jak jsme nad tím průměrem. To je ta čára, která to řeže uprostřed. Druhý graf. Tady je, jakým způsobem se vyvíjí uh, růst uh, HDP, porovnání první kvartál 2024 s posledním kvartálem 2019, před covidovým. A z toho vidíte zase, my jsme jediný červený a jdeme na druhou stranu, takže jsme jediná země. Která se nedokázala vrátit na tu před-covidovou úroveň. Teď mám pro vás další data. Index Prosperity a finanční zdraví. To je tady odkaz na článek, z kterého vyplývá, že u nás je byla druhá nejvyšší inflace v Evropské unii a my jsme opět meziročně oslabili. Jsme na 14. místě v Evropské unii kde nás, kam nás se stáhla vysoká inflace i nízká přidaná hodnota. A teď pozor, oproti roku 2022 se Česko propadlo o pět příček. O pět příček. Takže tady máte dva grafy, máte tady oficiální statistiku, jak se, jak se propadáme. Tady máte dokonce predikci, že na předcovidovou úroveň, že ji nepřekonáme ani letos. To mám tady pro vás tenhle ten print screen z hospodářských novin. A přesto Petr Fiala a tato vláda se budou chlubit, že to je úspěšná vláda. Číslům těmto navzdory. Tak a my jdeme na ochranu spotřebitele. Tuto rubriku dnes budu věnovat našemu podání k ústavnímu soudu. Tentokrát to nebude týkat stavebního spoření, ale doplňkového penzijního spoření neboli penzijního připojištění. My jsme podali opět podání k ústavnímu soudu. Já vám teďka vysvětlím ve stručnosti, co tam zase napadáme. Je to jak přes kopírák, to stavební spoření. Tady vidíte fotku z tiskové konference, kde jsem to prezentoval. A tady vedle mě potom uvidíte ten dokument, ten, to samotné podání, které má 16 stránek. Tak ho tady uvidíte vedle mě po jednotlivých stránkách. No, ten základní princip je, že vlastně co se, co se, stalo? Stalo se to, že pro lidi, kteří pobírají důchod a mají penzijní připojištění, tak nebudou od 1. července, to je za dva týdny, už dostávat ten státní příspěvek. Jinými slovy, týká se to i těch současných smluv, současných důchodců. Tak za prvé tam nepřímá retroaktivita, jo? že se to týká běžících smluv. To je za mě nepřijatelné. Klidně, ať vláda přijme takovou změnu, byť obsahově bych jasně polemizoval, ale má na to právo, je to politické rozhodnutí, ale od nových smluv. To se tady nestalo. Za druhé, ti lidé jsou tam uzamčeni v systému, protože když odejdou a nebudou tam minimálně pět let, to je ta vázací doba pro ty seniory, tak v té chvíli přijdou od ty státní příspěvky i zpětně. To je to, co se vám tady říkali i u stavebního spoření. No to není možné. Není možné jednostranně změnit podmínky a zároveň neumožnit tomu člověku, aby odešel, když se jednostranně mění podmínky. To přece dává logiku. To je dvě. Za třetí, je to, tady je podle mě i jasná diskriminace z hlediska věku, protože tady je to čistě namířeno pro lidi, kteří pobírají ten důchod. U toho stavebního spoření vlastně vláda potrestala všechny. Tady trestá jenom část. Ten je bod tři. ten bod čtyři je stejný jako u toho stavebka. Za poslední deset let se zlepšilo postavení spotřebitele. Spotřebitel má větší práva jako slabší strana vůči té silnější. A ten stát na to musí reagovat. Prostě stát se nemůže chovat jako lichvář. Stát se v této chvíli chová opravdu jako nějaký ten, jak já jsem říkal, ty šmejdi, energošmejdi a podobně, kde vlastně stát jednostranně změní podmínky a tomu člověku neumožní na to nějakým způsobem adekvátně reagovat. Ale přitom u. To u těch soukromých právních vztahů, kde máte spotřebitel a ten silnější, to může je banka, pojišťovna, energetická společnost, operátoři, tak tam to právo ten spotřebitel má, to, to právo se mu za poslední roky rozšířilo, ale stát se tím sám neřídí. V tomhle v tom případě předvídatelnost práva prostě tady je špatně úplně všechno. Poslední poznámka k tomuhle tomu, co mě na tom vadí úplně zásadně, že se otřese důvěra lidí v ty dlouhodobé produkty, ve kterých se nějakým způsobem angažuje nebo participuje stát. Ať už je to státní příspěvek nebo možnost odpočtu zdaní. V momentě, kdy tady máte dva takovéto produkty, které u nás fungují 30 let a vy je najednou změníte, a změníte je vlastně pro běžící smlouvy, pro ty existující smlouvy, změníte podmínky uprostřed vlastně hry, produkty, které tady jsou Dopředu je máte na 20-30 let, tak v té chvíli, jak potom po těch lidech budete chtít, aby si spořili, aby si odkládali peníze bokem a že stát bude něco garantovat, nevím, až bude třeba státní dluhopisy, bude stát nabízet. Prostě tady se jasně otřesla, tady se otřese důvěra v tyhle si dlouhodobé produkty, protože vláda se k tomuhle s tomu chová jak slonu v porcelánu. Chce jakože ušetřit, to je ten cíl, ušetřit, ale vy moc neušetříte. Neušetříte protože ty lidi najednou se začnou jinak chovat a zruší, ten, zruší ty, ty, produkty. Zároveň vlastně je ale musí zrušit tak, aby nepřišly o ty, o ty, příspěvky. Prostě dostáváte ty lidi do prekérní situace a už na příště se rozhodnou prostě jinak. Jo? Takže za mě je to velmi nešikovné. Jinak Vlastně součástí toho, té změny, ve které se to událo, co mi napadá ústavního soudu, byl vznik dlouhodobého investičního produktu, takzvaný DIP, co jsem vám tady říkal. A těší mě, že se naplňuje to, co jsem také tady vám předvídal, že totiž o ten DIP nebude velký zájem mezi Čechy, což se teďka potvrzuje, protože to je složitý. Je tam špatná komunikace ze strany vlády, to fungování toho dipu je za mě nevýhodné pro klienty. Takhle já si tedy jakoby systém, řekněme, systém, jakým způsobem ty lidi upozornit na to, aby si odkládali, aby investovali do budoucna, aby mysleli na stará kolena, tak takhle já si to nepředstavuju. To znamená, to znamená znevěrohodnit existující produkty. Kde, kde, jsou miliony českých střadatelů a potom vytvořit něco nového a mít pocit, že tam nalezou ty lidi. Nenalezou, nenalez, nenalezli, nenalezou a podle mě to bude ještě horší. Tak a my jdeme na politickou hyperkorektnost. No a teď mám pro vás výsledek jedné takové politické hyperkorektnosti. A to je ta kampaň MeToo, kterou si určitě pamatujete. Já jsem to od začátku kritizoval ve své knize Šílenosti doby korektní. No a teď se podívejte, jaké to má následky. Zadlužený Kevin Spacey má dům v exekuci, nevím, kde budu bydlet, řekl zdrcený herec. Smutné na tom je, že on všechny ty soudní spory vyhrál. Všechny vyhrál. To znamená, že on dluží miliony dolarů, protože se do té finanční tísně dostal kvůli poplatkům v soudních kauzách, odměne, o odměnách pro advokáty a podobně. Ani jeden z těch případů, ani v jednom z těch případů, ale nebyl Kevin Spacey odsouzen. Tady máte článek z novinek, tam máte i odkaz na rozhovor, kde on to říká, kde uronil i slzu a mně to přijde docela, docela silné. Prostě úplně jsme rezignovali na presumce neviny. On prostě tenkrát, když to mýtu se rozjela a on byl obvinován, tak přišel o, vlastně o práci. Dům z karet ho přestal angažovat, přestali s ním točit filmy, takže on ztratil příjmy, měl výdaje, teď byl osvobozen a co? A co teďka? A tady právě on popisuje, jak v Baltimoru mu budou příští týden zabavovat dům, on si musí vystěhovat všechny své věci do skladu a tak dále. Tak takhle končí, takhle končí politická hyperkorektnost mýtů, eh, rezignace na základy právního státu a presunce neviny. Eh, za mě něco neuvěřitelného jsem rád, že jsem od začátku v tomhle tom konzistentní, že jsem o tom psal eh, v tomhle tom duchu. Tak a my jdeme na dva dvojí metry. A začnu prvním dvojmetrem, který by se dal nazvat pro-palestinské versus pro-izraelské. Tak ty pro-palestinské věci a komunikace se šířit na sociálních sítích mohou, ty pro-izraelské nikoliv. Tady je zajímavý článek na e kde máte pro-palestinský obrázek o Rafahu, který ovládl sítě. Naproti tomu ten proizraelský, kde, který na to reagoval, tak Instagram smazal. Oba dva vytvořila AI, umělá inteligence. Ten první, tady vidíte ten obrázek v tom článku, dosáhl miliony sdílení a oni tady vysvětlují, že tím, že tam vlastně byl ten, ten nápis All eyes on Rafah, všechny oči se upínají k Rafahu, tak nebyl napsán, ale byl jakoby vytvořen jakoby z těch stanů tam, když vidíte, když si rozkliknete tu fotku, takže se vlastně jakoby vyhnul těm algoritmům, který, který by tohleto jako vyřadili. To tam oni krásně popisují, když se pak podíváte na ten celý článek. To znamená, jakoby velmi šikovně se tomu vyhnuli, těm robotům, kteří to jako odstraní, jakože ten obsah není v pořádku, nebo vybízí k násilí, jo, nebo prostě porušuje pravidla té, které sociální sítě, a má to několik desítek milionů sdílení. No, a pak jedete dál, a samozřejmě izraelská protiakce, kde zase pomocí AI, umělé inteligence, vytvořili obrázky. Tady máte některé příklady, co vaše oči nevidí, ty to tam máte. A ten poslední, ten poslední, kde byly, kde byly vaše oči 7. října, kdy byl ten teroristický útok v Izraeli. No a teď si představte, že tenhle ten obrázek, to je ten obrázek toho teroristy s tou zbraní a toho miminka před ním, tak ten poslední, tenhle ten zmiňovaný obrázek Instagram zablokoval. Jo? Takže jednou se to šíří, po druhé Nikoliv. Jo? Takže za mě, jako, za mě e, dvojí metr, e, bohužel e, dokonce, byl, dokonce byl z některých těch sociálních sítí bez jakéhokoliv vysvětlení smazán. Jo? Ale mimochodem další ještě aspekt je, podívejte, jak, jakou roli v tom hraje umělá inteligence jo? dneska, jo? což je jakoby další, e, další věc. Že ne všemu, co vidíte, se dá věřit. Jo? Že to je prostě opravdu vytvořené uměle, nejsou to reálné fotky. Tak, ten druhý dvojí metr se týká odvolávání moderátora a svobody pro soukromé televize. Tak, tady jsem, tady jsem si pomohl tweetem Urušulína, byť je to anonym. Na x -ku, když Fox News vyhodila celosvětově vyhlasného moderátora Takra Carlsona, měli z toho liptarti druhé Vánoce. Tak proč teď tolik povyků kvůli moderátorovi, o kterém mimo hranice Slovenska až do minulého měsíce téměř nikdo netušil, že existuje? Tak teď jsem si pro vás připravil i takovou infografiku klasicky. Takže nahoře. Televize Marský za přestává vysílat dva diskusní pořady, moderátor kritizoval její vedení. A dole. Aktuálně takr Carlson kritizoval vedení Fox News. Proč skončil? Takže jinými slovy, rekapitulace tohoto dvojího metru. Stejná situace: dva moderátoři, jeden teda celosvětově známý, druhý na Slovensku známý, kritizovali vedení soukromé televize. Zatímco v tom případě eh, takra Carlsona eh, je to vnímáno odlišně, a to, že to je interní záležitost televize, že si televize soukromá může dělat, co chce. To jsem mimochodem slyšel soustavně u kampaně Donalda Trumpa, když jsem si stěžoval, že v televizi buď není nebo je tam negativně vykreslovan. Naproti tomu případ moderátora Kovačiče. Tam se on postavil urbanizaci médií a vyhazov si nezaslouží. Takže jednou je to soukromá věc televize a po druhé si zaslouží ochranu. Vidíte, krásný dvojmetr, buď platí jedno nebo druhé. Prostě buď budeme soukromým televizím do toho mluvit, jaký mají mít, jaké mají mít pořady, kdo je má moderovat, a do personální politiky, nebo nebudeme mluvit. Ale není možné, že jednou ano, a po druhé budeme říkat, no ale to je soukromá televize, ať, ať tam ať si ho vyhodějí toho Carlsona, ať tam nezvou Donalda Trumpa a tak dále a tak dále. Takže krásný dvojí metr a je před námi poslední rubrika. Zde se ještě jednou vrátím k volbám do Evropského parlamentu, aby vám ukázal, jak se s těmi výsledky srovnali příznivci, voliči, fanoušci vládních stran. Protože oni byli nejdřív agresivní, teďka dokonce už vyhrožují, to vám přečtu za chvilku, a poté následně toto vyhrožování někteří omlouvají a vyčítají, že my provokujeme. Neuvěřitelně. Takže, já to bez vypípání přečtu tak, jak to je, s těmi sprostými výrazy, ale nejsou moje. Jo, no, to nějaký matika o. Ty už drž píču, kryso. Potřeboval by schytit pod krkem, aby se srovnal. No tak já jsem k tomu napsal, kňučení už vystřídalo vyhrožování, že oni kňučeli Co To jde celkem rychle. Tak, no a tady Barbora Mercury mi odpověděla, a proč ty lidi provokujete, Patriku? Takže prostě, Jinými slovy, něco na úrovni, to, co jsem myslel, že už tady dávno není. Ona si za to obtěžování ta slečna mohla sama, protože měla minisukni a provokovala. Já si za to, že mám držet píču a jsem krysa a že mi někdo chytí pod krkem, tak já jsem provokoval. Tím, Co? Já každý den, když tam podíváte, tak píšu nějaké obsahové věci, komentuju výsledky, Mám komentář třeba i ke konkurenci. Nic z toho nemůže být záminkou pro takhle agresivní vyjádření, pro tohle vyhrožování. Takže nevím, čím jakoby provokujeme. Takže už jsme se dostali do této fáze, že my provokujeme. Neuvěřitelné. Tak, na to naváže vlastně um, tweet paní Vidové, který mě naopak zase pobavil. Byť na, v první větě si budete myslet, že ne. Ano, jako extrémní nebo extremistická strana. A já souhlasím. To vás jsem teďka překvapil. Paní Vídová totiž píše: Největší extremisti jsou ano. Čárka. Protože příští rok vyhrají sněmovní volby s extrémním výsledkem. To musím říct, mě teda e, pobavilo. Já zůstávám při zemi. E, doufám, že to tak bude a že i lidé vidí jakým způsobem vlastně ta vládní koalice nevstřebala tu prohru a jakým způsobem dál pokračuje v tom nálepkování. Jo? Takže už vyhráli nejenom populisti, to jsme my, ale už vyhráli i náckové, extrémisti, pravicoví, radikálové, krajní pravice. Jo? Takže vlastně všichni, kromě pěti koalice, mají nějakou nálepku, která je extrémní jenom oni jsou ti demokraté. Já doufám, že to všichni ti neutrální, ne to jejich tvrdé jádro, tam ty, ty, asi nepřesvědčíme nikdy, ale že to vidí. Že vidí to, jak oni vlastně nejsou schopní sebereflexe po těchto volbách, takže já doufám, že paní Vidová má pravdu, že vyhrám s extrémním výsledkem. No a než se rozloučím klasicky, že i přesto, že to je psané černé na bílém, eh, nemusí to být černobílé, tak eh, mám tady pro vás eh, takový vtípek, obrázek to, jak vnímají lidé Fórum 24. E, to mě pobavilo, takže e, tím bych se jako rozloučil. Zajímá vás pravda, tak u nás ji nehledejte. To si myslím, že je velmi pravdivý popis e, tohoto média. Já se s vámi loučím a opět příští týden na viděnou a naslyšenou.